Pákovou umyvadlovou baterií kludy objekta charakterizuje rovné tělo baterie s lehce zaoblenými křivkami páky. Vyniká speciální technologií kludy Eco, s níž ušetříte až 40% vody a energie. Její součástí je i kyvný perlátor s možností nastavení směru proudu vody. Páková umyvadlová baterie kludy objekta navazuje na trend jemných linií a hodí se do každé koupelny.